Měla by Táňa odpustit Krištofovi nevěru a stáhnout žádost o rozvod? O tom budou dnešní aféry. Jmenuji se Krištof a měl jsem aféru. Moje aféra spočívala v tom, že jsem podváděl svou ženu Táňu se svou šéfou Zdenkou. Krištof se k nevěře přiznal po 2 letech. Dnes tvrdí, že to celé byla jedna velká chyba. A chtěl by svoji partnerku požádat o odpuštění. Myslel jsem si, že když budu mít nějaký flirt se svou šéfou, tak to zvýší nějaký kredit a postavení v mém zaměstnání. Do našeho života by to přineslo to, že bych mohl jí vzít na lepší dovolenou, koupit nějaký dáreček. Podle Krištofa byla hlavním iniciátorem aféry právě jeho šéfka. Náhodou se to zvrhlo, což opravdu nebylo v mém plánu, ani popravdě nedokážu říct, kdy jsme spolu začali spát, ale mým cílem byla opravdu jenom práce. Já si myslím, že ona si za ty 2 roky vybudovala na mě psychickou závislost, ale já stále miluju svoji ženu Táňu. Přivítejte prosím Krištofa. Krištofe, ahoj. Krištofe, tak ty máš slabost pro ženy, které jsou v dominantním postavení? Ne, to snad to ani ne, vůbec ne. To jako ne, na tohle já vůbec nejsem. V našem stavu šlo pouze o pracovní pozici, kterou jsem si chtěl vyzískat a tímto flirtem jsem chtěl i to dostat jako lepší místo akorát. No, na tak flirtem. A máš pocit, že na to, aby člověk nějak kariérně postoupil, je bezpodmínečně nutný spát se svojí šéfkou? No, já to beru tak jako, že když jsem viděl oproti kolegům, oproti mě, kteří jako pochlebovali našemu nadřízenému, tak se dostali výš, byla kratší pracovní doba, lepší peníze, zažádal o dovolenou, nebyl problém. Já jsem žádný řitní alpinismus neprovozoval a tak mi nezbylo, než držet hubu a krok. No, mám pocit, že jsme přeskočili pár kapitol. Bylo by asi fajn si to probrat úplně od začátku. Ty jsi tady proto, že budeš žádat svoji ženu o odpuštění. Doufáš, ano, že ti k tomu náš pořad pomůže. Ano. My taky doufáme, protože my máme moc rádi happy endy. Nicméně pojďme úplně ze začátku. Kvůli čemu tady seš? Jsem tu kvůli tomu, že jsem byl nevěrný své manželce Táně se svojí šéfovou Zdenkou. A což mě velice mrzí a chtěl bych zažádat o odpuštění. Já ti moc přeju, aby se to podařilo, ale k tomu asi povede dlouhá cesta a nejenom přes náš pořad. Kdy došlo k té nevěře? Vlastně k té nevěře došlo, když nastoupila nová šéfová k nám do firmy, kdy jsem usoudil, že teda by bylo lepší navázat bližší vztah a využít situace. Já bych ráda věřila, že třeba iniciátorem byla ta šéfka, ale ty to v podstatě už od začátku podáváš tak, že sám si byl iniciátorem kvůli nějakým výhodám. Já úplně nevím, jestli třeba bych si byla schopná vážit chlapa, který se nevypracuje v práci svojí vlastní pílí a snahou, ale okamžitě přemýšlí, jak se to rozdat se šéfovou. To vůbec ne, to vůbec nebylo mým cílem jako mít pohlavní styk nebo vůbec spát s vlastní šéfou, pardon. Ale opravdu tam byl jediný cíl, prostě získat nějaký bonusy navíc díky tomu a tak, jak to funguje všude, bohužel to byla žena, došlo to k takovému stavu, jaký to je. Ty už jsi to někdy předtím v životě udělal? Právě že ne. Jak k té nevěře, k té aféře došlo, k té konkrétní aféře, která vedla potom k nějakému vztahu, protože přiznejme si na rovinu, on to hlavně začal být paralelní vztah. No, což asi ano, ale to opravdu nebylo tím cílem. Vlastně ze začátku to byl obyčejný flirt. Obyčejný flirt, který... Čemu se říká flirt ve tvém světě? Flirt? Flirt je vlastně, já nevím, já bych řekl pravdu, bylo takový jako, ani ne poklunkování, spíš jako tady pochválit, tady říct vlídné slovo. A z toho se vyvinulo to, co jsem vážně nechtěl. Co jsi vážně nechtěl? Intimní styk s vlastní šéfovou.
Kde k němu došlo? Tak nějak různě. Tak úplně to první, co takzvaně odstřelilo tu aféru, že si začala žít svým vlastním životem, to bylo co? Já nevím, no už taková prostě... Pojďme, Krištofe, k tomu, kde se to stalo. Mě by zajímalo poprvé, jaká situace a atmosféra člověka dostane do toho, že neřekne ne, když si uvědomí, že zraní někoho, koho má rád a koho má doma. Neřekne si ne, protože ví, že za určitých podmínek dostává určité, bych to řekl, výhody. To chápu, ale stále chodíme okolo horký kaše. Já bych se chtěla dostat do toho inkriminovaného hotelového pokoje, kde to celý začalo. Jak se to stalo? No tak tady bych se chtěl trochu obhájit, protože sice, já nevím, jaké máte informace, ale prostě tenkrát k tomu došlo úplně omylem, kde jsem nebyl strůjcem toho všeho. Naopak prostě došlo k tomu, že byly objednané nějaké pokoje. Bylo mi řečeno, že ty pokoje bohužel pro nás nejsou. Vy jste jeli na nějakou firemní akci? Byla to firemní akce, byl to kongres, na kterém prostě byly objednané nějaké pokoje. Bohužel ty pokoje údajně nebyly pro nás všechny připraveny. Mně bylo navrhnuto, že teda budeme spát v jednom pokoji, s čím jsem souhlasil. Aha. To ti bylo navrhnuto šéfkou? Ano. Ty jsi s tím souhlasil a to jsi myslel, že tam budete si prohlížet známky nebo hrát Texaso? Já nevím, tak s kamarádama nebo s takhle taky spíme na jednom pokoji, že jo? Kamarád a ženská, která je v nějakém postavení v té hierarchii, vejš, přece je obrovský rozdíl. Dobře, tohle to přeskočme. Když jste se spolu ocitli na hotelovém pokoji, tak jak k tomu došlo? Ona ti dala jasný nějaký povel k tomu, aby si splnil nějaké její požadavky? Víceméně jsme šli každý do toho svého pomyslného kouta toho pokoje a ona mě překvapila ve sprše. Napadlo tě někdy, že třeba ne je odpověď, že stačí říct ne, nebo pokusil ses vůbec říct ne? To by mě zajímalo. Ne. Samozřejmě, že ano, že mě to napadlo říct ne, ale ne znamenalo prostě víceméně konec ve firmě. Opravdu? Já si myslím, že ano. To už se někdy ve firmě stalo, že šéfka takhle otevřeně nabídla poměr a když nebyl přijatý kladně, tak ten člověk musel firmu opustit? Nemyslím si, že opustil, znám nebo mám kamaráda, který mu byl zničen život. Vážně? Mhm. Mhm. Dobře, ty si každopádně ne, neřekl. Neřekl. Kdyby zůstala u jednonoční aféry, tak by to asi možná i naši diváci minimálně tady v publiku pochopili, ale z toho se rozjel vztah. A tam už přece musíš chytat nějaký záchranný brzdy, než dojde k tomu, že se vydáte pravidelně. Já jsem to pořád bral tak, jakože když už jsem se do toho namočil, tak z toho nemůžu vycouvat. A když už jsem v tom byl, tak jsem se snažil prostě z toho vytřískat prostě co nejvíc, popravdě řečeno. Já jsem se ještě dozvěděla, že tvoje šéfka má navíc docela specifické praktiky, které se nezdráhá použít, respektive požádat o jejich plnění. O co se jedná? Řekni to ty sám. Je to šílený teda. Jo? Takový ten, jo. Víme to, tvrdí se i, že šéfová naše Němka je domina. Tvrdí se to a ty jsi to zažil na vlastní kůži, je to tak nebo ne? Spíše to, dá se to tak položit jako o tom, že si dělá se z každého svoji loutku, ráda ubližuje, ponižuje, prostě... Je to její hra, taková. Dobře, váš vztah trval 2 roky, tak to už mám pocit, že to toho chlapa musí trošku bavit, jinak by asi se nenechal do něčeho takového dostat na tak dlouhou dobu, ne? 2 roky je dlouhá doba dva na roky. To, aby ti nevyhovovalo sadomaso. Já bych netvrdil, že to bylo přímo sadomaso, teda v mém případě, ale prostě, když už se do něčeho člověk jako pustí takového na tenkej let, tak prostě to vydrží i opomine nějaký věci. Hmm. Pojďme probrat výhody, které jsi z toho vztahu měl. Ty by mě docela zajímaly. Výhody? Mm. Najednou jsem měl tu možnost mít lepší klientelu. Třeba v práci, což znamenalo více peněz, přišlo povýšení. Mohl jsem si dovolit lepší dovolenou s manželkou, kupovat jí dárky. Měla ráda malý překvapení. Prostě výhody pro celou rodinu, které mě prostě uspokojovaly víc než to, co jsem prožíval. Myslel jsi někde na to, jak se bude cítit Táňa, až to celý praskne? Popravdě řečeno, já jsem si nikdy nemyslel, že to praskne, ale došlo to tak daleko, když už jsem to nevydržel, když prostě jsem si řekl, že jí to musím říct tu pravdu a čelit veškerým následkům. Hmm.
Já myslím, že přichází ten pravý čas, aby jsme si pozvali tvoji ženu Táňu. Jmenuji se Táňa a můj manžel měl aféru. Když jsem zjistila, že mě podvádí celé 2 roky, hned jsem požádala o rozvod. Táňa je Krištofovým chováním zděšená a jeho aféru považuje za největší zradu ve svém životě. Já jsem byla zuřivá. Ještě teď, když si na to vzpomenu, tak mi nabíhají žily. Kdyby se mi dostal pod ruce, roztrhám ho jako hada. Táňin hněv postupně přešel do odcizení a znechucení. Když se jí ale Krištof pokusil svoji nevěru vysvětlit, vybuchla znova. On mi prostě hodně ublížil. On zahodil 20 let našeho vztahu. Všechno, co bylo, já ho prostě vůbec už neznám. To prostě je pryč. Já už si nejsem jistá. Tím, co k němu dneska cítím, tím, jestli chci pokračovat v tom našem manželství, nebo jestli to prostě zahodit a zkusit něco nového, já jsem prostě ztracena. Dneska nás zajímá, jestli by měla Táňa odpustit Krištofovi nevěru a stáhnout žádost o rozvod. A Táňa právě přichází. Táňo, dobrý večer. Posaďte se u nás. Já bych s váma, Táňo, chtěla mluvit o hodně citlivé záležitosti, která je mezi váma a Krištofem. Budete schopná nám k tomu něco říct? Já s tím nemám žádný problém. Já jsem nic neudělala, on by se měl stydět. Krištof možná už vůbec tím, že stál o to, aby jsme to téma otevřeli tady v našem pořadu, dává najevo, že mu rozhodně není lhostejný, jak vaše manželství dopadne. Uvědomujete si to? No, snažím se. A vám to určitě taky není lhostejný? No to ne, jinak bych tady nepřišla, že jo. Jak jste se dozvěděla, že je vám manžel nevěrný? Od něho. Akorát neměl ty koule, aby mi to řekl osobně. Zavolal mi to do telefonu, že? No. To se vám nepochlubil, že? No ale co bych čekala? No. Krištofe, proč právě tenhle typ oznámení, takhle citlivý věci, kdy by člověk měl jet za tím druhým a možná si to vyříkat z očí do očí, ne? No to tak úplně nejde, že jo? Člověk bojuje s tou myšlenkou, jako jak to podat, jak to říct. A prostě jsem dospěl v ten moment tomu závěru, prostě když už jsem to nedokázal, když už jsem to prostě musel říct, tak jsem zvedl telefon a zavolal. Není to třeba i o tom, že jsi se bál a jak bude Táňa reagovat? Jaký bývají její reakce? Táňa byla vždycky rozumná ženská, jako to jo, ale prostě je to docela takový citlivý téma a myslel jsem si prostě, že prostě, když jí to řeknu hned, tak za prvý sobecky, když to řeknu, že se uleví mě a ona bude mít takovou tu chvilku se s tím poprat. Táňo, co jsi tehdy v telefonu dozvěděla, jak přesně to Krištof řekl? No, on mi prostě řekl, že má poměr se svojí šéfovou. Já jsem tomu vůbec nechtěla věřit. Kdo takovou věc oznámí manželce do telefonu? Ale on to opakoval pořád dokola a dokola. Prostě nemohla jsem tomu věřit, no. Já se tě musím zeptat na to, že takhle. Pochopím, že člověk nepřijde na aféru, která třeba spočívá v jedné noci nebo která se stane během nějaký pánský dovolený. Ale jak jsme se bohužel tady dozvěděli, tohle byl paralelní vztah, který že šel samovolně vedle toho vašeho s nějakýma zákonitostma, pravidelností. To si ženská nevšimne 2 roky? Víte, já jsem si myslela, že on si buduje vztah se svojí šéfkou, protože chtěl vylepšit naši domácí pozici, jako aby jsme se měli lépe, že se snaží prostě zviditelnit a zalíbit se té šéfové. Jak to dělal? No, jako musela normálně, se mu tak s tím radit, protože sám by to asi nezvládl. To je pravda, že mě byla nápomocná, pomáhala mi. Já jsem mu říkala, co má dělat, aby se jí zalíbil. Já jsem mu radila. Já, blbá, naivní kráva, jsem mu ještě pomáhala. Ale proč? Teď všechno jsem dělal jenom pro nás dva. No, vždycky jsem se snažil, aby jsme my se měli dobře. Jeli jsme na Seychely.
dostala si kožich, dostala si hodinky k narozeninám. Myslíš, že bys to jinak mohl dovolit, nebo a kdo co? Kdo stojí o nějaký blbý ale... kožich, prosím tě? No. Já jsem chtěla věrného muže, jsi nějaká prostitutka. Ale nejsem prostitutka, ale... Měl jsi tam chodit pracovat. A teď jsem chodil. No, jako, jo. Co si myslíš, jako, že to je jen tak? Jasně. Nebo jako co? Já jsem neměl v úmyslu tě podvádět nebo něco, ale prostě když už se to stalo, tak jsem se snažil, aby jsme z toho měli co nejvíc. Ale my oba dva... Špatně, prosím tě, co to tady meleš? Ty dva roky ale tak se mě snaž... souložíš se svojí šéfovou a pak se stavíš do role mučeníka, jakože trpíš ale... za nás, za oba. Ale jak? Táňo, můžu se ještě pozastavit u toho, co si mu tehdy doporučovala, aby navázal se šéfkou bližší vztah? Ty si asi tím určitě nemyslela společný lože. Ne. Specifikuj mi to trošku, nebo řekni mi přesně, o co šlo. Já jsem mu řekla, co mají ženy rády. Aha. Že, jak se mám že... oblíkat, mi poradí. Všechno mi poradí a teďkom bude dělat, co se vám chodit, občas přinést kávu, nějakou kytku, rozhodně ne jí tahat do postele. A já jsem do toho postele netahal, teď ne, chápeš, že ne, to je... Ty si tam spadnul, ona se o to snažila. Já jsem... Vyskytla se Táni mezi váma nevěra nikdy předtím? Já o ní nevím. Nikdy. Já? Nikdy. Nikdy bych jí nebyl nevěrný. A kdo ti to má věřit? Vždycky jsem žil jenom pro tebe a pro naši rodinu. Vždycky. Vždycky jsem tě miloval. Vždycky jsem pro tebe udělal všechno. Ano. Ano. Nikdy jsem si nemyslela, že by si byl schopný mi toto udělat. Měla si důvod někdy? Neměla. Neměla, nikdy jsem ti nedal jsem ti věřila. Nikdy. Absolutně jsem ti věřila. Ale můžeš mi věřit já? A kdybych nechtěl, tak ti to neřeknu, ne? Neřeknu. No. Řekl jsem ti to, protože tě mám rád. Protože mi na tobě záleží. Ano, ano. Mně je moc líto. Mně je moc líto, čím vy dva procházíte. Tohle se dostalo na trošku hlubší úroveň, protože je podaná žádost o rozvod. Ano. To není úplně legrace, když už ženská jde a zkrátka tu žádost podá, tak to myslí vážně. Kdyby to byla legrace, tak nežádám o pomoc vás. Uvědomuješ si ale, co je ve hře? Že spolu máte děti, společné bydlení, společné zážitky. Vlastně boba, uvědomujete si to? 20 let života. Ano, 20 let života. A ty jsi to takhle zahodil. Takhle. Jak takhle? Jako kdyby nic nebylo, prosím tě. Ale... To je... Takhle. Já si vzpomenu, co jsem ti všechno obětovala, co jsem ti dala, Ježíši Kriste. Prošla jsem všemi tvými začátky. A já ne. U prvního zaměstnání, ano. U dalšího, ano. Když tě vyhodili, když jsi studoval, Ježíši, ano. I ty rovnátka jsme spolu řešili. Ano. Hrozné. A co? Co za to mám? Co za to mám? Spokojený život. Spokojený život. Teď se podívej, kolikrát jsme všude byli, co jsme všechno prožili, tyjo. Máme dvě děti a to chceš zahodit jenom proto, že jsem byl debil? Že jsem chtěl víc pro tebe debil, udělat? Ty jsi debil. Tady. Krištofe. Nesaháš mi ani pokotníky. Jo, tak se vůbec podívej, si tě nevážím. Jsi odporný a hnusný. No. Jak jsi mi to mohl udělat a svým dětem? Táňo. Přece jenom, i když je naprosto zřetelný, že z tvýho hlasu je znát rozhořčení a velký zklamání. Seš tady. Ano. Asi máš zájem ještě popracovat v hlavě na tom, jestli to rozhodnutí s rozvodem není unáhlený. Vede ještě nějaká cesta ke Krištofovi, co by musel udělat, aby si mu odpustila? Já si myslím, že tady už žádná cesta vůbec není. Ano, měli jsme více peněz. Ale já jsem si myslela, že ty peníze vydělal svými schopnostmi. Já jsem netušila, že žiju vedle prostitutky. Ale teď to není pravda. Myslíš, jako kdybych ty schopnosti neměl, že ti někdo dá jako místo? No, to víš, že jo. Chytrá, to řekni kamarádkám svým, ty. Oni tě podpozej. Můžeš jít na kafičko. Táňo, věděla jsi i o specifických praktikách, kterýma se šéfka Krištofa nijak netají? No, já jsem to netušila. Já jsem si myslela, že mám vedle sebe normálního zdravého chlapa, ale vidím, že jsem žila s perverzákem a s uchylákem. Proto si máš dvě děti, viď? No, jsem si myslela, že jsi kvalitní člověk. A co jako chudáku. Jsem? Chudáku. No. A co jsem asi, ty jo? Jako, jak to myslíš, chudáku? Tyko, co? Ty jsi mi celý život lhal. Jak jsem ti lhal? Ano, ty ses přetvařoval. A v čem jsem se přetvařoval? V té své orientaci.
Ještě řekni, jsem nebo co ne? No, to říkáš ty, já nevím, co se tobě líbí, dneska už to nevím. Ty víš moc dobře, co se mi líbí. Víš to moc dobře. No, to teda nevím. No, hlavně, když jsi spokojená, to je pro mě to největší štěstí. Já jsem spokojená, no. Jasně. Nejsem si jistá, jestli no. tou aférou se šéfkou si právě zařídila, aby ano, byla Táňa spokojená. Podělal. Ale pobavil mě tady názor i publika, kdy chlapi se přiklání, aspoň někteří z vás na tu stranu, že chápete, proč to Krištof udělal. No. Chlapi, aby nedrželi spolu, že? No. A o čem to je? No, o čem to je? Asi o těch výhodách, které se jim tak líbí. Taky si to vydřel, dobře. To není pravda. Zkuste mi ještě říct, kdy jste spolu zažili poslední romantický a příjemný, krásný, zamilovaný chvíle. Kdy to bylo? Já si teď opravdu nedokážu vybavit nic příjemného, opravdu ne. Krista. Nebo nechceš? Já tak... Nechceš. Nezlob se na mě, ale to, co řešíme teď, to opravdu tak... všechno zasunulo. A poslední ta exotická dovolená. Dovolená na Seychelách, nic. No, no, dobrý, viď? No, tak Seychely, no, tam to bylo no, opravdu co, no. krásný. No, jo. Tak vidíš. Ale víte a nebylo co? Nám krásně spolu. Víte, kde on byl? On byl neustále někde u baru. Ale on vždycky řekl, že chce, abych si odpočinula, tak kdo ví, kde on byl? A neodpočinula jsi? Nebylo to příjemný? Ano, bylo to všechno výborné. Si hodila za hlavu? Jo. Tenkrát to s bylo dětma dobrý. Jsem tam byla, příjemně jsme si odpočinuli, no. Tak jako doma na gauči. No, aha, akorát to, nám jo, u toho to svítilo slunce. Jo, Táňo, akorát. Jak je naštvaná, já to chápu, je naštvaná. Já jí mám rád, miloval jsem jí a milovat budu. A udělám všechno pro to, aby jsme se usmířili. Do našeho příběhu by mohl vnést světlo ještě jeden člověk. Jmenuji se Zdena a měla jsem aféru se svým zaměstnancem. Zdena tvrdí, že aféra s Krištofem byla obrovskou chybou, kterou už nechce nikdy opakovat. Já jsem nejenom, že nevěděla, že je ženatý, nebylo to pro mě tak důležité. On nenosil samozřejmě ani prstýnek, ani o tom nikdy nemluvil, ale jak říkám, nebylo to pro mě podstatné. Zdena také popírá, že by byla fanouškem jakýchkoliv sadomasochistických praktik. Pro mě bylo absolutně neuvěřitelné, že mě nazývá nějakou dominou, protože mi to přijde jako drzost. Já nechápu, jak se ten člověk mohl takhle snížit. Jeho ženu opravdu lituji. Myslím si, že to s ním fakt nevyhrála a že by se ho měla co nejdřív zbavit. Má Táňa odpustit Krištofovu nevěru a stáhnout žádost o rozvod? Přichází Zdena, Krištofova šéfka. Zdena, já tě zdravím. Ahoj, dobrý den. Zdeno, my jsme moc rádi, že jsi přijala výzvu, která se týká Krištofa, tebe, Táně, a přišla jsi sem k nám do studia, do afér. Jak se tady cítíš? Tak... Není to nejpříjemnější příležitost, ale jsem překvapená, kam až to došlo, co všechno se muselo stát. A musím říct, že jsem tady hlavně proto, aby se mé jméno očistilo. Nepomohla s tomu trošku, ne? Tak pojďme na to. Pojďme tvoje jméno očistit. Ale úplně předtím bych chtěla slyšet tvoji verzi aféry. Kdy začala, jak se to stalo a kdo byl tím prvním, kdo řekl, pojďme do toho, pojďme mít vztah? No tak v první řadě já jsem vůbec nepočítala s tím, že se jedná o nějakou aféru. Já jsem myslela, že máme vztah spolu. Cože? Teď jsi moc dobře věděla, že jsem ženatej, tyjo, jak si to vůbec mohla myslet? Mě to hlavně vůbec nezajímalo. Prstýnek si nenosil, nemluvil si o tom. Ale ty jsi moje šéfová, ty máš přístup do mých osobních papírů, do... Všeho, ty jsi to musela jasně přečíst, jsem ženatej. Dobře, ale to jak kdyby si přehazoval teď vinu na to, že se to stalo jenom na ní, k tomu přece musí být dva, že jo? Mě zajímaly tvé schopnosti a ty, co jo. si budem vykládat, nebyly moc no, velký, určitě, že? No, určitě, já vím. No. Aha, o jakých schopnostech konkrétně zde mluvíš teď? No tak samozřejmě mluvil o tom, že mu jde o povýšení, že mu jde o to, aby v té práci dostával víc peněz, měl víc příležitostí, ale... No. Samozřejmě to není jenom tak, že? To jako musí člověk taky něco pro to udělat.
To je fakt úplně pošáná, ty jo. Možná, že se snažil něco konkrétně pro to udělat. Ty vůbec nevíš, co říkáš, ty. Snažil, tak samozřejmě mezi námi to jiskřilo už dávno. Co? No, co si budeme vykládat, to jako... Ona je fakt úplně pošáhaná. Ty prostě neuneseš to, že jsem ten náš pošáhaný tak chtěl ukončit. Kristofe, dej teď prostor, aby řekla svoji verzi, pak se dostaneme k tvojí reakci. A já jsem to považovala za přirozené a tak jsem prostě udělala první krok, to je pravda. Kde proběhl, jestli se to shoduje s verzí Kristofa? No tak bylo to na pracovní cestě, ano, kongresu a... Už jsme se i předtím domluvili na tom, že spolu budeme mít pokoj. Ale to není pravda. To není pravda. Víš to moc dobře, že to není pravda. Objednala si pokoje, který údajně říkal recepční, že nebyli připraveni z nějakých technických důvodů. Já jsem souhlasil, že s tebou budu spát na pokoji, ale pouze na pokoji, ne v posteli. Co si udělala ty? No, nevím, jako, jestli si tady někdo myslí, že já bych si... nezařídila pokoj v hotelu, že? Že bych si s cizím chlapem, s kterým bych nechtěla vůbec nic mít, že? To jako asi ne, že? To bych tam udělala takový bordel, že by mi dali normálně prezidentský apartmán. Tak proč ho nedali? Co, proč mi ho nedali? Protože jsi to nechtěla. Speciální prádlo jsem si kvůli tomu pořídila. Jsme u toho. Proč to všechno převracíš úplně? Ty prostě nemůžeš opravdu unést, že náš vztah je prostě o ničem. Že je úplně k ničemu, že to je úplně pošáhaný. A jediný, na co ti jde, je mi teďkon zkazit jedinou šanci, kterou mám, se usmířit s mojí ženou. Co? Ty si myslíš, že ona se s tebou usmíří, to by byla blázen. Jo, takhle o ní nemluv. Takhle o ní nemluv. Jo, to si vyprošu. Furt je to moje žena. Ty si budeš teďka hrát na svatouška, a co jsi mi říkal předtím ty dva roky? V životě jsem neřekl o svý manželce špatný slovo. Neuvěřitelný. V životě ne, to bych si nedovolil. No, Zdeno, jak vypadal váš vztah? Vídali jste se pravidelně, docházelo k předávání nějakých dárků, užívání si, víkendy, dovolený. Jak to vypadalo? Bylo to pozvolné, já jsem radši, když to není žádný takový jako narychlo a probíhaly dárky, probíhaly květiny, probíhaly večeře, taky samozřejmě nějaký pracovní obědy, ale... Pracovní večeře. No. Pojďme na tu intimnější stránku. Několikrát tady během dnešních afér zaznělo, že pro tebe sadomasochistické praktiky nejsou úplně cizí záležitosti. Přiznáš se k tomu sama? Zase to je, že si umím zařídit svoje a že jsem taková rázná, jaká jsem. Já to taky potřebuji v práci, že to jako se na mě nezlobte, ale proto teda nejsem žádná domina. No, jo, a toto je neuvěřitelné, co jsi dovolil. Ne, pozor, tam si došel. Víme to, že máš ráda každýho ponižovat, ubližovat prostě. Ty musíš být ten a prostě si s každým jenom hraješ. A to samý se snažíš teď u mě, ale bohužel ne. Moc ne, to, co mám ráda, tímhle, moc dobře to víš. Tímhle na mě nechoď, ne. To se na mě nezlo. Co citová rovina toho vztahu, Zdeno? Zamilovala ses do Kristofa? Tak zprvu jsem si myslela, že jo, že tak začalo jako láska. No. Ale teď vidím, že to byla absolutní hloupost a že to rozhodně teda láska nebyla, že to bylo nějaký šálení mysli. No. Zeptám se tě na rovinu a poprosím tě, aby jsi teď dala pozor na to, co odpovíš. Zažila jsi už někdy v minulosti podobný typ vztahu, tak trochu z hlediska moci. Šéfka se svým podřízeným? Tak může se to stát, ono jako srdci člověk neporučí, ale myslím si, že to není správné a už bych to neopakovala. Byl to omyl a... Se vykrucuješ, tam byla otázka, jestli jsi zažila, ne, jestli zažiješ. Řekni pravdu. Tak zažila jsem to už. Není to poprvé, ale myslím si, že se to může stát každému. A já jsem moc ráda, že jsi upřímná, protože za malou chvíli přijde někdo, kdo ji jenom podpoří. Člověk, který s tebou měl v minulosti poměr na pracovišti. Jmenuji se Lukáš a měl jsem poměr se svojí šéfkou. Moje šéfka je velmi specifické chutě, je to sadomaso domina. Ona se mě vyhlídla prakticky od začátku, co jsem nastoupil, já jsem vlastně nikdy neměl šanci odolat. Lukáš dodává, že tahle nedobrovolná aféra ho stála strašně moc. Mimo jiné i to nejcennější, co kdy měl. Kvůli Zdeně jsem vlastně přišel o přítelkyni. Ona si zjistila, jestli někoho mám a udělala vlastně všechno pro to, aby můj vztah rozbila. Měla by Táňa odpustit Kristofovi nevěru a stáhnout žádost o rozvod, kterou podala? Uvidíme. Přichází Lukáš.
Lukáši, ahoj. Dobrý večer. Do srdce k nám. Lukáši, jaká je tvoje úloha v téhle aféře? Já jsem měl poměr tady se šéfkou Zdenou. Co to asi pomáhne? Ne, to snad není pravda. Znamená, my dva jsme spolu nikdy nic neměli. Jo, měli, ty si to nepamatuješ. V tom případě klobouk dolů za odvahu. A ty jsi sem přišel podpořit Krištofa? Jo, protože vím, jaká je tohle potvora. Prosím. Jak došlo k vašemu poměru? Já jsem nastoupil do firmy ještě během studií na škole, tak jsem si říkal, že by bylo docela fajn mít praxi i po škole. Aha. Práce vypadala docela fajn, tak jsem si říkal, že to bude skvělý. Ale už během pohovoru byla šéfka, jak bych to řekl, divná. Už asi tehdy byl. Nečekal jsem, že to je taková potvora. No, ale koukáš na ní trošku jako lascivně, tak asi to, co se mezi váma odehrálo, nebylo jenom nepříjemný, ne? No, ona byla už ze začátku docela osobní. Co to znamená? Ptala se mě, jestli mám přítelkyni, jestli jsem dominantní víc nebo submisivnější typ. Aha. Já jsem byl teda zvyklý na relaco z pohovoru, tak jsem to jakože trochu ignoroval. Když jsem pak nastoupil do práce, tak velkou byla v pohodě, jakože milá. Dokonce mě pozvala na kongres do Říma. Já jsem se upřímně těšil, ale tam mě dostala do postele. Já tady teda, pánové, z vás obou mám pocit, jakkoliv nechci soudit, že jako přesouváte neustále tu zodpovědnost na ženský. Přeci jenom to je vždycky práce obou. Jako dostala mě do postele. Kdyby si nechtěl, tak stačí říct ne, nebo z toho pokoje utíct. Já teda nevím, jestli to tady zaznělo už, ale oba pánové měli dostat výpověď. A to možná taky je trošku problém. Já jsem stejně chtěl odejít z firmy. Tak to úplně nevím, jestli to ukazovalo na tvý pozitiva to, jako šéfky, když ne, to není pravda. Oni ne, nedostali výpověď, protože s tebou spali? No to není jako, to vůbec ne, jako sama cítí, že zní zvláštně. Ona miluje, když si z lidí může dělat hračky. Přesně, je to manipulativní. A u Lukáše zrovna. Lukáš na ní vždycky mrkne pohledem, jak kdyby se na ní těšil. Dokud si s ní nemohl hrát někdo jiný, jakmile si s tou hračkou začal hrát někdo jiný, ona to nesnesla. Nesnesla a zničila ho, zničila mu život, zničila mu přítelkyni, všechno. A to samý se udělá u nás. Přesně. Ale to se ti nepovede prostě. Tady už si narazila. Mně není 20. Kolik jsi mu zaplatil za to, že si tady proč by mi něco platil? Říkáš, jak dlouho trval váš poměr? Asi 5 měsíců. Jaký výhody jsi za 5 měsíců, jo? A za 2 roky to žádný. Kvůli ní jsem, ona si zjistila, jestli někoho mám. A když zjistila, že mám přítelkyni, tak vše urobila pro to, aby se se mnou rozešla. Ona mi vlastně zničila vztah. To snad není pravda. A tak to přece je tvůj problém. To snad není pravda, protože její hračka je prostě v ne, ona se vyžívá v lidském neštěstí. Ano. To, že tě opustila přítelkyně, je tvůj problém. Jo, a tvoje schopnosti, to je taky tvůj problém. Za to já nemůžu, že jste neschopní a že prostě nemáte co dělat v té firmě. A proč teda nám dávala lepší klienty? Proč jsme se měli starat o lepší chod firmy? No, protože ze začátku to vypadalo jinak, než to bylo. Aha, ze začátku. Ano. Ze začátku nechci se vyspat, pak dostanu lepšího zákazníka, abych měl víc peněz. Jo, to má logiku. Já vás trošku přeruším. My jsme tady především proto, že Táňa přemýšlí nad tím, jestli ti má Krištofe odpustit a stáhnout žádost o rozvod. Táňo, teď se chvíli nedostala ke slovu, když jsi tady slyšela veškerý verze a tu propletenou chobotnici vztahovou, která v této aféře nastala. Řekni mi, jak to vnímáš teď? Tak já když tohle slyším, tak si říkám, že ten Krištof za to možná úplně nemůže, ale nezlobte se, skončím vždycky u toho, že jak už jste řekla, na to musí být dva a Krištof moc dobře věděl, že má doma ženu a děti a jak se má správně chovat. Ano. Ano, prostě... a právě protože to vím, tak jsem ti chtěl se omluvit. Chtěl jsem to uvést na pravou míru. Po 2 letech nevěří je už pozdě, pochop Táňo, to. Po tvojí pravici sedí Zdena. Nechceš si to vyříkat především s ní? No, hlavně jí nevěř. Zdeno, co na to tvoje svědomí? Co bych jí jako měla říct? Pojď, můžu ti něco říct já. No, tak řekni. Tenhle chlap, ten ti za to nestojí. Vykašli se na to, zbav se ho. Ale hlavně nedávej na ní. Já jsem řekla svůj vlastní názor. Až si budeš dělat názor, tak nevěří, jo? Protože to se vypustí z pusy. Nic jiného. A
Až se budeš rozhodovat, vůbec nedávej na ní, jo? Prostě. Na svoji pustí zuby. Jeden tě přestane bavit, skočíš na dalšího. Kolik toho ještě zvládneš? Co máš ještě rozdělanýho? No řekni. To nikdo neví. Protože se to bojí říct, aby nedopadly jako my, Tanči. Jak jsem řekla? Řekla jsem svůj názor. Jaký názor? Klidně jaký můžeš mít názor? Říkejte o mě, co chcete. Ty nemáš názor, ty diktuješ. Jo, Zdeno, a co tvoje svědomí? Tvoje svědomí, já... Já bych neusnul. Nemáš žádný. No. Já nemůžu říct. Já bych se s tím svědomím usnul. Na tohohle člověka nic dobrýho. No. A jestli vy mu teda budete důvěřovat, tak to jste blázni. No rozhodně víc než tobě by měl důvěřovat. Ty nemůžeš nic dobrýho. A co máme říct dobrýho o tobě? Vyspí se se mnou, dostaneš lepší funkci? Jseš výborný pracovník, nebo co? Já jsem tady jako sama viník. Pánové, a co by vám hrozilo, kdybyste během toho vztahu, co jste tady se Zdenou měli, řekli prostě najednou ne? Nic, vyhazov. Já vám to řeknu úplně přesně. A běda, kdybych do toho našel, tak bude skvělý. Dali jste na misku vah. Vyhazov z práce a vztah. Ten nejpodstatnější mezilidský vztah, co posudek, máte. Jako další práce. No dobře, ale rozhodli jste se tak, že radši budete mít vztah, ale zaplatíte za to osobním takže životem. Takže ty jsi taky prostitutka, výborné. Osobním životem? Co, řekněme si na rovinu, když chlap bez práce, co to je za osobní život? Přesně, já jsem se snažil pouze pro rodinu. Bez ženy jsem v pr... Doslova do písmene. Neposlouchej toho člověka. Ne, hlavně neposlouchej jí, jo. Prosím tě, nech mě, tohle je důležitý. Ne, úplně nemodná, tohle je důležitý. Chápete, že ten člověk si za takovou chvilku vypěstuje? Ty jsi se mnou nežila. Počkejte, já vás trošku zastavím, tohle je tenkej. Jak jsi se mnou mohla žít? Tak, já vás chvíli zastavím, Krištofe, i tebe. Zeptám se vás všech, kdyby šel vrátit čas. Rozhodli byste se jak? Radši bych byl chudej a jezdil dál v karavanu do Chorvatska, ty. Ty Zdeno. Mně se Chorvatsko líbilo vždycky. Já jsem si nestěžovala, já nepotřebuju kožichy, abych byla šťastná. Ale já jsem chtěl něco ale víc. Ale já to nepotřebuju. Za ty roky už si mě mohl dávno poznat. Ano. Tak se nezlob, no. Prostě jsem se snažil udělat co nejvíc. Co nejvíc pro nás. Co nejvíc pro nás. Táňo, zajímá mě, jestli po tom všem, co jsi tady slyšela, ještě existuje možnost, že by si žádost o rozvod stáhla a zkusili byste s Krištofem žít stejně jako dřív v těch časech, které byly hezký před aférou. Já jsem si myslela, že když tady přijdu, všechno si to tady vyslechnu, uslyším další názory, že to půjde, ale já když to tady vidím a slyším, mě v tom nic nepodpořilo. Možná to snad oběť, ukáž. Byl oběť. Jaká oběť? Víc ní šoupal 2 roky a teď sebe dělám mučedníka, jako, Kani, ale já jsem to trpěl za nás, za oba, bože! No. Ne. Myslíš, že všechno musí být jenom slast a štěstí, nebo to občas se člověk musí obětovat, víš? Ty vážně nevidíš ten rozdíl mezi tou jednorázovou nevěrou Taňčko, a dvouletým počkej, ty mi chceš teďkon říct, že kdybych si tady šouknul, jo, jako vedle, že bys mi to jako odpustila? Já myslím, že by si nadávala úplně stejně. Stojí ti to za to? Stojí ti tohle? Ne, vůbec si neposlouchej. Čem pak, si tady šouknul? Ne, vůbec si na ní nedávej. No, a teď je to pravda. Reagovala si úplně stejně, nevěra je nevěra prostě. A já lituju svý nevěry. Lituju. To nebyla nevěra. To teda rozhodně nebyla nevěra. To bylo prostě... To pro tebe ne. Pro to tebe byla ne. Aféra, dvouletá aféra a já jsem s tebe úplně znechucená. Já s tebou, já tě nechci vidět, já tě nechci cítit, já prostě tady nechci ani být. Táni, ty jsi sice teď řekla, že Krištofa nechceš už nikdy vidět, ale my ženský pod emocema lec, kdy říkáme věci, které nemyslíme úplně vážně. Když se tě zeptám na rovinu, miluješ ho, co mi odpovíš? Já si tím dneska nejsem vůbec jista. Kdyby to byla otázka před 2 lety, já vám řeknu, že ho miluju a že ho nikdy v životě neodpustím a nedovedu si představit, že by se mohlo stát něco, co by mě přesvědčilo o opaku. Ale dneska já prostě opravdu nevím. Právě protože nevíš, tak by ti možná mohli pomoci naši diváci tady v publiku. Už na začátku jsem se ptala, jestli by si měla Krištofovi odpustit nevěru a stáhnout žádost o rozvod. Ale my se teď podíváme na zopakování celého příběhu. Krištof se k nevěře přiznal po 2 letech. Dnes tvrdí, že to celé byla jedna velká chyba. Moje aféra spočívala v tom, že jsem podváděl svoji ženu Táňu se svojí šéfou Zdenkou. Když jsem zjistila, že mě podvádí celé 2 roky, hned jsem požádala o rozvod.
Myslel jsem si, že když budu mít nějaký flirt se svojí šéfou, tak to zvýší nějaký kredit a postavení v mém zaměstnání. Podle Krištofa byla hlavním iniciátorem aféry právě jeho šéfka. Jeho ženu opravdu lituji. Myslím si, že to s ním fakt nevyhrála a že by se ho měla co nejdřív zbavit. Táňa je Krištofovým chováním zděšená a jeho aféru považuje za největší zradu ve svém životě. Ale já stále miluji svoji ženu Táňu. V dnešních aférách řešíme Táňu a Krištofa a taky to, jestli by spolu měli dál být, anebo se rozvést. Od toho tady máme publikum, je naším poradním hlasem. Prosím, pojďme hlasovat. Modré tlačítko znamená, že byste byli pro, aby Táňa Krištofovi odpustila a stáhla žádost o rozvod. A červené znamená naprostý opak. Podat žádost o rozvod a taky ho dokončit. Chvíle pravdy nastává právě teď. Naši diváci zahlasovali. My za malou chvíli uvidíme, jak. Tak jak se cítíte, Krištofe, Táňo? Vy jste ti dva hlavní protagonisti, o který jde. Co když to nedopadne? Co když třeba naši diváci nepodpoří rozhodnutí, jaký si Krištof 100% přeje, abyste spolu dál zůstali? U mě to zůstane furt čistým. Prostě pro mě Táňa je moje žena. A i když to dopadne špatně, tak si ji vždycky budu vážit a budu si jí ctít. Krištofe, čím tě tahle ta aféra posunula? Posunula mě v tom, že člověk by asi neměl chtít za první na to, na co nemá, a za druhý by si měl vážit toho, co má. Škoda, že jsi to neuvědomil předtím. Táňo, tyhle slova ale zní moc hezky. A na Krištofově je znát, že je myslí upřímně. Jak to vidíš ty? Já to nevidím dobře. Já se bojím, že už mu nebudu moc poskytnout to, co by si přál. Já se bojím, že už je pozdě na to změnit. Že to prostě nepůjde vzít zpět. Já si zkusím nechat poradit a zamyslím se, uvidím. Nastává ta chvíle, kdy se naši diváci dostávají ke slovu. Uvidíme, jakou barvu zvolili a jak se rozhodli. Modrá znamená, že by si měla stáhnout žádost o rozvod a být dál s Krištofem. Červená, to je podle nich názor, v žádném případě se nevracet a rozvod dokončit. Tak pojďme na to. Červená barva. Krištofe, názor našich diváků ve studiu. A červená, jak už jsem tady opakovala, znamená, že názor těch lidí je podat žádost o rozvod a taky dokončit a v žádném případě se nevracet. Asi stále myslím, že to je pouze názor pár samozřejmě, lidí a samozřejmě. Že moje žena, že jí dám dost času na to, aby se dokázala sama bez nějakého nátlaku rozhodnout. Za svůj život pro ní to nejlepší. Máte určitě právo rozhodnout vy a je to jasný, je to jenom na vás. Tenhle hlas byl pouze poradní, ale někdy hraje roli. Táňo. Za mě diváci utvrdili v tom, co jsem si celou dobu myslela. Já nevidím cestu zpět, nemůžu mu věřit. Opravdu ne. Já bych se přimlouvala za to, Táňo, aby stejně až náš pořad skončí a vy odejdete ze studia, si ještě všechno nechala projít hlavou, protože rozvod je bolestivý řešení i pro děti, jakkoliv to zní jako klišé. Myslíš na to? Myslím na to, děkuji ti za tvůj názor, ale děti už jsou velké, ty už se o sebe postarají a já to prostě zkusím dál někde jinde s někým jiným. Táňo, může se láska, která trvá 20 let, někam jen tak ztratit během chvíle? Já jsem si myslela, že ne. Ale
mávnutím proutku, takhle prostě to skončilo a já k němu nic necítím. Nic. Já vám děkuju za odvahu i za dnešní účast v aférách. Ne všechny aféry končí happy endem neboli šťastným koncem. Budu se těšit u některé další. Mějte se hezky. Děkuju moc. Děkuju za účast. Děkuju za účast. Děkuju. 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 Děkuju.